Webové stránky mají být vaším obchodním zástupcem, někým, kdo vás prodává, aniž byste u toho museli být. Pokud máte ale pocit, že to tak není a že je co upravovat, pak vám doporučujeme přihlásit se do projektu, co dokáže web. Díky projektu nejen obnovíte lásku k vašemu webu, ale získáte v devíti blocích nový nadhled a poznatky, co všechno vylepšit a hlavně proč to vylepšit. Díky hostům a příběhům vám během webináře nastíníme základní kameny úrazu, které mývají neprodejné weby. A jak se přihlásit? Je to jednoduché. Stačí zajít na webovou stránku codokážeweb.cz a tam se přihlásit na webinář zadáním e-mailové adresy a jména. Všechny informace vám dorazí do e-mailu. Připravte si blog na poznámky a chuť se učit. Poté stačí v daný čas kliknout na odkaz vysílání, který vám dorazí do e-mailu. A na co vše se můžete těšit? Webinář je založen na inspiraci od nejlepších prodejců. Poslechnete si jejich příběhy a můžete se inspirovat jejich prací. Nejdříve se dozvíte, jak začít a co je do začátku nejdůležitější. Jak si zamilovat svůj web a díky tomu mít větší návštěvnosti i prodeje. Seznámíte se se šablonami MioWebu a zjistíte, že nepotřebujete žádné grafické vzdělání. Díky předpřipraveným šablonám a inspiracím stačí jen nadšení, protože základem šablon u MioWebu je, že editace má bavit. Nemusíte se však bát používání šablon z důvodu, že budete mít stejný web jako kolega. Šablony jsou plně upravitelné podle vašich představ, jak sami uvidíte na webináři. Důležitou součástí webináře je marketing a cílení na klienta. Jedna část je věnovaná blogu, proč ho mít a jak ho vést. Díky tomu, že se budete klientům svěřovat s novinkami na blogu, získáte nový nadhled a více energie do podnikání. A důležité je, že získáte i zpětnou vazbu a dosah nejen pro web, ale i pro sociální sítě. Webinář vám pomůže odpoutat se od strachu spojeným s blogováním a díky tomu si vytvořit vztah s klientem. Blog je jen jednou částí marketingu, o které se dozvíte. Dalším článkem jsou magnety, jak s nimi pracovat a proč jsou důležité. Nahlédneme i do AB testování, i jak budovat cestu zákazníka pro větší konverze. Zatím jste neslyšeli o těchto výrazech? Nevadí, vše a mnohem více je zde vysvětleno. A na jaké hosty se můžete těšit? Webinář povede David Kirsch, který od roku 2010 sestavil desítky prodejních webů realizoval online kampaně a projekty s obratem přes 100 milionů korun. Dále se můžete těšit na mě, Daniela Kryžáka, pak Stáňu Stiborovou, zakladatelku projektu Podnikání z pláže, nebo třeba na Pavla Říhu. Cílem projektu Co dokáže web je ukázat vám, že web není nepřítel, ale partner, který vás má zastupovat. A získat novou energii a nadšení, kterou budete díky webu schopni předávat i klientům. A tím zvýšíte své obraty. Děkujeme za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi, když se přihlásíte k odběru dalších našich videí na YouTube.